Mluvíme o tom ERÚ poslanci Zdechovském z KDU-ČSL. Tak to je tedy pěkný vykuk. Já přečtu titulky článků v médiích a dohledejte si je. Chlubil se, že chrání peníze Čechů. Před lety však Zdechovský špinavé kšefty obhajoval, jeden titulek je. Další titulek. Tomáš Zdechovský, KDU-ČSL, ještě před pár lety pracoval pro společnost, která doslova obrala o peníze desítky lidí. To jsou titulky článků v médiích a každý si je můžete teďka najít. Konkrétně šlo o půjčky. Na půjčkách by nemuselo být nic špatného, kdyby u firmy, kterou zastupoval Zdechovský, předtím než vstoupil do politiky, vše neobsahovalo jeden drobný háček, který lidem peníze z kapsy pouze vytáhl, než aby jim jakoukoliv půjčku zajistil. Případem se zabýval i pořad České televize Černé ovce. To je veřejný pořad, který vidělo mnoho diváků, který natáčeli se Zdechovským, jenž podivné praktiky společnosti CPE Credits of Private Equity AS obhajoval. CPE si u svých klientů vyžádal poplatek za zprostředkování půjčky, lidé firmě zaplatili, ale přesto se nikdy své půjčky nedočkali. Takže to byl problém a tady by bylo dobré tohleto si tady říci, můžeme